Jak se budeme lidi vítejte u dalšího Let's Play keře WB2K16. Nečekaně. Dneska budeme opět pokračovat My Career modu. Já stále jsem na pátém místě. A nově mám feud s Rybekem, protože mě v minulém dílu porazil Sheamus a díky tomu skončil náš vzájemný feud. Teď mě čeká zápas proti Romanu Reignsovi, což jako mám takový dojem, že to asi dopadne stejně jako s tím Sheamusem. Jaký máme úkol? Vyhrát tak, že nepřekročíme druhý level staminy, takže zdraví. OK, to bude trošku problém, že ano. Tak, jdem na to, nebudeme to protovat, že ano. Tak, tady máme Rybeka, a je náš zápas, super. Jdem na to, jdem na to. Jsem zvědav, jsem zvědav. Jo, teď jsem přišel zprávu, že Brian už se chce vrátit, když už je několik hvězd mimo, tak jako, že už chce zpátky prostě. A dalším důvodem je to, že asi 4 hvězdy z N Japan N je, asi W, nebo jak se to jmenuje, tak přijde do WWE a jeden z nich je nějaký wrestler, proti kterému chce právě zápasit. Jo. Ale hlavním důvodem je to, že on už chce prostě zpátky do ringu. Já se mu ani nedivím, když je tak dlouho už pryč. No, ne, teď koukám a Reigns má jenom 4 sekce. OK. To by mohlo být zajímavé. Definitely looking confident in this one-on-one environment. We're going to find out a lot here tonight. Head to head, no excuses. Let's get it on. Šup tam, pak uděláme kopačka, nic. Ani jsme to nevykryli. Jak si tuto mít v arzenálu? Jaký rychlý, ne? Jsem trošku zase nevychytal, super. Another amazing singles contest. These two never cease to entertain. Sakra, to bylo trošku vedle, ne? To je jemné, jako se tam jenom kašlu, protože máme fight, ne? Prostě fight. I'm ready for the fight. Tak ho prostě zničím, vypnu a bude to. Taky ještě nedělal, tak jo. Koukám, už modrum nemám, co? No tak určitě. Jsem trošku nevychytal, ale jasně byli to byli suplej. If an opponent can beat on an arm or a leg, it can take away. Ale je zajímavé, že mě ubírá víc než já jemu. Je trošku jako vtipný. Drag out brawl, complete with a big stomp. And these guys are throwing bombs. They're pulling out all the stops. Hezky se takhle proběhne, takhle dám kopačku. On se takhle trošku zvedne, že ano, já ho takhle kopnu a on se mi to ještě povede, výborně, co jí ti přát, že ano. Zase takhle pěkně rozeběhnu. Kopnu ho a všechno se povede, zase kopačka. Zvednu ho, výborně, tak, zaprovazí. Super, tak, takhle ho pěkně vemu a udělám mu takový powerbomb. A pěkně jsem takhle sundal. Tak nic. Už jsem myslel, že prostě jako... Tak jo. On to vykryl. On to prostě vykryl. Nečekaně, že ano. Tak určitě, pane Reignsi. Konečně jsem výborný. No vidíte co? No výborně. Konečně jsem výborný. Takže no. Mluvím o ring. Really? Really? Kámo, nám unikáš.
Oni. No, zase jsem musím dal. Jsem krásně využil. A pěkně powerbomb, využiju veškou svý sílu, krása, teď si počkám chvilku, než se zvedne a udělám mu i ten druhý powerbomb, co mám v arzenálu, ten na pána prostě, nebo asi ne, asi až příště, že ano. Ale aspoň to udělal tuto, mám další bodíky navíc, hodnocení zápasu, on to vykryl, výborně, krása, co jí tím přát, že ano. Šup sem, suplex ty sem, suplex ty tam, výborně, budeme teď dělat suplex všichni. Suplex party, hoši, pojďte, zvu vás. Budeme mela, budeme dělat toasty, budeme dělat omeletu suplexu. Suplex styl omelety. Krása, můj oblíbený. Jsem mohl na něj i skočit, ale bohužel. Oho, až tak. Tak a mám v záloze. Signature, že ano. Mám takový dojem, že on stejně uhne, že ano. Neuhne? Pak to pak ještě lepší. Ano, to jsem přesně říkal, výborně, kvalitka. Tady si sakra nikdo vyhlí. Sorry Reignsi, ale jako ty si dost dobře věříš. Já byl první, haha, belly to belly, kámo. On už má rudou. Rudá je dobrá, rudý jsou red lanterni. Rudá znamená vztek, že ano. Jako to už můžu dělat nově takhle. Finisher, i když nemám energii, to je trošku divný, ne? Tak, jako si tě vemu. A prostě tě hodím do rohu rinku a uvidíme, jestli tohle zvládnu. Close line. Výborně, dobře. A tohle už nevykryl. A za sebe, ne? Tak aspoň takhle, že jo. Lepší něco než nic, že ano. Další pokus, druhý pokus, uvidíme, jestli to vyjde. Tak tohle už vyšlo. A stejně to vykryje, že jo, šup. No, výborně, jsem to čekal. Nemám sílu, to je trošku blbý teď. Já mám chviličku pauzu, protože potřebuji sílu na ten finisher. Oh, až tak. Tak schválně. Kdyby náhodou, tak mám 95%. Dobrý, povedl se. 8 minut zhruba uběhlo. Jelej, počkej. Hehe, dal jsem Reignse, hehe. No ale uvidíme, buď on, anebo Ambrose bude mým novým takovým parťákem. Tak to podívám. No pěkný. Jo, to vyšlo dobře. Krása. Žádný vztahy, že jo? Žádná odměna, protože jsem to nezvládl, že jo? Tak, můžeme Doro. Ježiši, co chceš? Až tak? Já? Mezi top oblíbenými hvězdami WWE? Když se pomalovením ve face, tak jako víš co. Tak jo, nazdar. S Bohem, díky za otázku, teď ale mám jinou práci, sorry no. Sakra, jsem nějaký unavený. Ambrose si to tady kráčí pěkně. Na Harper.
Jsem zvědav, jestli dneska najdu ten způsob, jak nahrát přes tu PlayStation 3. Sakra! A já myslím, že tam bude nějaká scénka jako v tom, jako že tam prostě půjdu a ono nic, aha, tak jo. Žádný problém. Jsem zvědav tady, teď bro, jestli to... Dámy a pánové, pod Lloydově triple threat match. Že bych byl trošku stranou a nechal je, ať se trošku pobíjí. Asi jo. Rival event proti Ambrosovi, no ty krásko. Zrovna do toho zápasu bych chtěl jít teď. Ty, Seth Rollins a Brock Lesnar, no tak to bude zajímavý, jo. Ale hlavně, jestli to vyhraju, protože jako tady si nemyslím, protože stačí, aby jeden byl na nohou a je to v háji. Jdeme na to triple threat match. Bro bomby. Nějaká scénka, cutscene. Ne? Sorry, Yoshi, ale já jdu pryč, jo, sorry. Když už je tam možnost triple threat match, a to znamená no disqualification, konečně, po dlouhé době, tak já toho využiju, když už jsme u toho. O nebo... asi tak, no. Můj bývalý technový parťák. On the topic of Seth Rollins here, tell us your thoughts. No ne, moc mu to povedlo. Já půjdím prostě všechno a divětí sranda. Tady asi nemůžu nic, co? Můžu zvonek? Můžu zvonek si... Asi ne, co? Škoda. Čau Lillian, jak se vede? Škoda, že ho nehodil na tu židli. To byla ještě větší sranda. Tak. Taková facka. Krása. Jako ten do Lesnarovi dost dobře do těla. Protože vidím, že už má červenou. Bacha, kámo. No, blbče. Sorry, hoši. Já jsem tady nebudu plést, jo? Klidu. Já bych ale potřeboval spíš židli si teď vzít, protože s ním mám větší šanci, že je zbombím. Tady takhle půjdu trošku do kola, protože ale prosím tě, on to vykryje. On to vykryl, Rollins, ne? WWE locker room here. Oh, it looks like he's in no man's land here. He needs to be. Ty jsi takovej idiot, že jo? A vybral si signature. Nazdar, vole. Super, já dostanu signature a hned mám půlku háj. To je taky dobrý. Jako proč ne? No normálka, že jo? He's bringing it back inside the ring. That's how you move up the ladder here in WWE. To máš za to, ty blbče. What a shot. I can't believe that just happened to Seth Rollins. No kidding. I think that's going to be worse than needing to gather yourself outside the ring. I think Seth is seriously injured. Vem tu pitomou židli, si vám jako tam pod kolem. Tak, kdo bude první? O, až tak. If you haven't done it yet, check out WWE.com. Pojď tam, from all your favorite superstars. Yeah, and don't forget to check us out on Twitter. Sakra, škoda. Pojď tam, dělej. Ojojojojojojojoj, ono tam fakt hodil. Sorry, Lesby, ale dneska ne. Well, it just goes to show you that an attack can come from anywhere where you're in that ring. To jsem fakt dobře, ale vychytal jsem jim tam takhle poskáhl ty židle a ona tam s ním hodil. Jo, hoď ho tam, znovu, a repete. Repete. Škoda. Vykryl to nebo ne? Rollins, ne.
A pokračujeme v tom zábavným zápase. Problém? Problém? Vyřešíme. Teď jsem já hardcore. V klidu, jo? Lesnar, v klidu. Dobrý. Rozumíme si, jo? Tady máš znovu. Sorry, lezí, ale dneska ne. Ale proč ho dává, ale? Který blbec hodil tu baseballku mimo ring. Seth Rollins delivers the pain in an astonishing fashion, folks. Pero, no, pero. That unparalleled groundwork of the beast is a large part of what made him. Počítejte, ty debile. Potejte na něj, ne? To je blbec. On se na něj nemůže zaměřit, co to je. Co to byl za bůh? Tahle ta hra už není normální. Teď je na řadě Lesnar. Jeho signature? Pak jo. OK. Tak kdo to schytá z vás, hoší? Wow. Tak jo. Teď mu tam dává jako solidně. Co to má být s tím Rollinsem? On tam má úplně tu tabulku měl úplně jinak teď. Mu tam naběhli ty. Proč jsem tam mu tam naběhli? Ničeho nic. Tak schválně. Všichni máme signature, takže to bude teď sranda. Problém, kámo. Ne. No to jdi někam. Ketrekt, flotin, kámo, ale ne Lesnare, nech mě, ne mě, tam máš Rollince, hergot, ale baseballka, vem jí. Když si to hoší? Fuj, už jsem si myslel, že jde po mně. To pěkně vykryl. Já jsem nový Sting. Macha na mě. Tak pojďte, ne? Ne, oni mezi tím budou tancovat mimo ring, jako v klidu, jo, pohodě. Sam hoší, ke mně. Lezer má signature. Měl by ho už využít. Au. Ten dostává dobře do těla Rollins od něj. Nechtěl bych být na jeho místě. Jako to bude celou dobu dělat tuto? Nebo jako jak? Tak to asi bude muset nějak trošku spravit. Pokud k tomu znovu dojde. Problém. Já si myslel. Hehehehe.
Not every move is designed to get the fans off their feet. Oh, what a shot. That did some serious damage. You can't take too many Sakra, škoda. To be in the match much longer. Not today, too fast. No, jsem mu to vykryl. Oh, this will bring everybody to their feet. How much damage did that do? A sakra, zvedá se Rollins. There's no recovering from that. Oh, there it is. What a maneuver. That's how you put away an opponent. I love it. Could this be it? I think any breaks to three count. Oh, I gotta tell you, I really thought that could have been it. Super. Teď dostanu do těla pěkně. Měl jsem mojí počítat hned, když jsem měl možnost. Má nečekat, než se pro ně zvedne. Ha! Tak to jo. He's displaying classic offense here. Yeah, that's when he's the most dangerous. Jako to dí někam oku. Jak mu to nabíhá Lesnarovi ty procenta, ty krávo. Oh, nice counter. Quick thinking to avoid that. Dělej. Digemr, šup, dělej. Počítej. His shoulders are down. Bom, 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 bom. A není náhodou Rollins šampionem? Že bych porazil šampiona. That match was incredible. Let's see what happened during that incredible matchup. One in a million is the only way to describe. Že bych porazil šampiona. Jo, jo, jo. Congratulations. Ještě jsem splnil i hlavní misi, takže super. Jako skvělý. Je to skvělý, kolik nám zbývá minut? Zhruba 8 minut, ale to asi možná už nedáváme, no podle toho, jaký zápas bude ve SmackDownu. Ale ještě musíme zřejmě napadnout Rybeka, jestli se nemýlím. Takže uvidíme, jak nám to jde s časem. Pokud to budeme stíhat, tak jdeme na další zápas. Pokud ne, tak bohužel. Holci, to necháme až na zítra. Rank up. Paráda. Čtvrtý místo. A to jsem rád. Tak, co teď? Jo. Ano, výborně, to jsem čekal přesně. Na go to match. Mě by zajímalo, kolik mám teď na kontě SPček a VCček. Když jsem takhle vyhrál triple threat match a ještě k tomu pravděpodobně jsem porazil šampiona. No, jeden z nich měl být šampionem. Buď Rollins, nebo Lesnar. Uvidíme, no. Uvidíme. Tak co? Je to trošku pomalý. Klasika, zase tam přijdu, že ano. Já se jenom takhle jakoby ujistím. Dobrý. Tak, quit. Super. Tak, znovu quit. Krása. Super, bylo to přesně to samé, co jsem čekal. Děláme to vůbec už. Možná ten zápas ještě stihneme, těch 7 minut bychom možná mohli dát. Ale vidět pátek ještě k tomu, takže někam nepospíchám. Že uvidíme. Tak, jdeme dál. Tuesday Night Smackdown. Rusev. Věcička už mám pomalu nahoře, takže za chvilku přijde další vámčí moment. Win, match, beat-in. Bez toho bychom dostáhli třetího levelu, jo? Dobře. Tak, jdeme na to. Rozbijeme Ruseva. Je tu někde Ryback? Není, super. Takže míň práce, což je super, jak já furt říkám. Já proti Rusevovi, a to jsem už porazil v NXT, ne? Myslím. Párkrát jsem už porazil, takže je to v klidu. To bychom možná mohli dát hned šup šup a bude to. Tak. Come on, come to me, bro. Rusu futel. Rusev zmačkal, pěkně jsem ho sundal. To se rimovalo, ty vole. Ježiši, co to je? Co to je? Tuto?
Já jsem chtěl, aby ho prostě zvedl, ne. Šup, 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 furt tam kolem něm jenom chodí, jako co to mělo být. A takhle tě vemu, až ti takhle tě si tě zvednu, ale výborně, tak a takhle tě naměřím tam, no škoda, kdyby se strefil, no. To se mi povedlo, no se mi povedlo, pěkně si tam načasoval ty útoky, ty si pěkně, načasujete tak jako, pak to vyjde. Tak se proběhni, jo. Když máš chuť běhat, tak se proběhni, ale no tak. DDT? Tak jo. Pero! No pero, ne? To je debil. Krása. I'm having a hard time figuring out what they're going to do next. No to jde někam, no to jde někam. To by to krásně povedlo. A týpek, ty mě tady teď bude vykrývat i to, co mi nikdo normálně nevykrývá, jo? Tak jo. Cože? No jasně, že jo. Hurá, konečně se to povedlo. Štěstí, že mám aspoň modrou ještě půjdu. O, hurá, výborně. Body blocks and crushing slams result in an unstoppable attack that no one can survive. Pěkně proletěl. No já jsem se spíš pěkně proletěl, no. On musí furt kolem něj chodit, no. Ho. Get track. A přímo na koleno. No to víš, jo. Povedl se, výborně. Rusev, nezdržuj, protože nemáme moc času, že jo? Rusev is able to channel his power and turn his entire body into a weapon of destruction is disturbing. You see a perfect example of Rusev's power and agility. Look at his super kick. The 300 pounder leaps in the air, then drills his opponent right in the face with a perfect kick. Yeah, you know, Cole, I thought I saw every type of super kick style in my 40 years in this business until I saw Rusev decapitate an opponent with inversion. Rusev's a behemoth, and it's that simple. Bomba už má skoro červenou, což se mi teď hodí zrovna. Že už se blížím pomaličku. These guys are giving it their all here tonight, not just to entertain the fans, but to ultimately win the win. Tak ne, škoda, ale aspoň to bylo mimo risk. Což se hodí. Rusev debuted at the 2014 Royal Rumble and was the number 6 entrant. He didn't waste any time in manhandling his opponents. To get an idea of how powerful and dominant Rusev is, think about it like this. It's a four superstars to a man from the world. He's been destroyed on Bulhar, takže to možná bude trošku znát. Protože Bulhary jsou taky trošku slovaní, no. Olo. Bringing the action back inside now. That's where it needs to be. That's where you win this thing. Já ti zmačkám, no, no, víš, že jo. Cože? Ne. No to jde někam. Disregard for the rules, guys. For real. Tak to jde někam. Ty vole, ty idiot. Kdybych se nenechal sundat, tak jsem mohl vyhrát na pinfall, ne? Musím vyhrát taky na disqualification. Fakt skvělá práce, dobrý. Welcome my guest tonight. Let's talk. Is there something you... Ten zápas je pro mě vším. Azar. No, lidi, tak to by asi bylo, no. A akorát teď skončí natáční ty části a můžeme se rozloučit, no, ale ještě se přesuneme do Raw a bude to.
to takový pomalý, no. Pořád. Tak, šup, přesuneme se do roho a podíváme se, co nás čeká příště. Příště nás určitě čeká, ano, Survivor Series, konečně. Já proti Rybekovi, super, konečně. PCčka, máme PCčka. Skills, nebo jo, dáme si nějaký další OMG moment. Co bychom si teď mohli dát? OMG moment, počkat, kde bylo all? Tady někde bylo všude all, ale... No to neříkej, že... No ty vole... To jako mi chcete říct, že double finisher a catching finisher z těch 90, no to jdi někam. Suze tornádo, ty krásko. Jako really? Combat strike? No, že bych si tohle koupil, Combat Strike, protože ten by se mi hodil zrovna. Special matches action, special action, comeback. Asi jsem to našel. Tak tady to bylo. Takže tímhletím můžu svýho protivníka prostě hodit s vší silou do rohu ringu. A to si zrovna teď koupím, protože to potřebuju. Až teď jsem zjistil, že je to až v této sekci. Comeback stojí 135 tisíc, jako trochu blbý, ne? SPčka mám, takže se hned vytuníme, když už jsme na konci, že ano. Co vytuníme? Spinning ofenzíva, no. Rapper released, sakra. Speed. Grapple speed. A to bude tak všechno, no. No, zajímavý, jo. Zajímavý. Tak. Tak jo, lidi, to bude z dnešního Let's Play asi všechno. Přísně čeká zápas Ryback versus já. A také zápas na placené akci Survivor Series. OK. A úkol ještě? Je to úplně tak. Že mám zranit, jo. Jo, no i tak, aby byly červené, což bude trošku problém. Takže asi tak, no. Takže lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky, lidi dobré vidí, sdílejte, šerujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak vám sáříte, protože to je moty, jak to mohlo by byly další videa lepší, všechno častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Floty94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Jo, ještě připomínám, dal jsem si další challenge a těžší, že do 23. března márec 2016 se pokusím překonat hranici 1000 odběratelů. A tak vás prosím, pomožte mi překonat tu hranici. A předám děkuji za vaši pomoc a za vaši podporu, protože nevíte vás, tak běte ten kanál nebo tam, kde dneska je. Pak vám všem moc děkuji za vaši pomoc a za vaši přízeň. Tak to už bude z mojí strany úplně všechno o dalších videí. Čau. We'll be right back.